Co by to bylo za cédo, kdyby tam nebyla jedna pomalejší věc? Úžasný bylo, já jsem napsal text u jedný mý známý ještě z pravěku, která mě vysávala takovým způsobem, myslím jako psychicky, že pak už jsem fakt myslel, že skončím na psychiatrii. Každopádně ten text jsem měl od té doby na to, kdy jsem ho mohl použít. Úžasný bylo, že zaměstnanec studia, kde jsme to točili, tam přišel a říká mi, že byl krásný den a že si musí vzít antidepresiva. Tak to vy rozhodně nedělejte, že všechno dobře skončí. Takže Král na noci! Yeah!